Jo, a nesmíš strip sniperovat. Já tu mapu vůbec neznám, takže to bude docela zajímavé. A, už jsem slyšel. Ty vole, tak tohle... Jestli jsi... Pěkný. Ale co pak to máš hezký, jo? Já si to počím, co ty na to? Přebíjel jsem. Hej, lovi. Co to padne, maser, dostane do prdele. Teď kde je ten nákladňák? Odplata, revenge. A to jsem fakt žabář, jo? Hey! Já tě vezmu nožem. Tak ty vole, já se netrefím, nebo co? Kde máš vůbec spawn? Tamhle. Ne, mě došly patrony! Kde je? Já povalu snipu. Ale nekecej. Do nožičky. Mami. To je dobrý, mě to baví. To byl dobrý nápad, killere. Hej, oni neprodávají dneska pečivo! Okimauki! Ty vole. Díky za follow, víte, a hlavně se bav, bo to tady vždycky tak nějak má být. Mami, mami, jde na mě. Mami, kde jsi? Jo, a potěj se mi ruce. Chce to pauzu. Nice, ten byl pěkný. Flick shot, to jsem nikdy nedal. Děkuji za klip. No scope ještě, jo. Počkej, jak jsem na to? No, to já vyhrávám, jo, to je divný. Kde jdem na to? Co to tady bylo? Měl jsi to drápky? To slyším, ale nevidím. To není dobrý. Že jsi byl v květináči, hide and seek. Já jsem na střeše. Ne, to bylo těsný. Ty vogo. Co je, já jsem tu bugle nebo co? A do kelu. Pojď do prčit.
se sem dá nějak dostat. Tak to funguje. Mučito, mačito. Pekárně. Kde jsi? Tady. Engaging target. Čeká, tady se dá vlastně skákat. Dobře, ten byl to pěkný. Oj, už mi začínají bolet prsty, je to moc únavné. Kde jsi? No vidíš to, za černými lesy. Je zvláštní spawn. Já jsem chtěl sklouznout. To jsem vystřelil já, kulka se mi vrátila. To byl blbý nápad s těma snipama. Hele, já neházím granáty jako. Kolik nám zbývá? Ještě 50 vteřin, jo. Ten... Neviděl jsem tě, ale dobrý. Nice! Poctivá výhra. Jak ono to bylo? Vykřičník klip nebo něco? Ještě ne, už ne. Já to zkusím. Křičník, slib, jestli si to pamatuju. Informace o službě, no teď už je to jedno. Nebo klip to bylo? No teď už nevím. Malý moment, schválně. Klip. Já to tam mám nějak rozepsaný. Teď bys mě tryhardil. Jo, vykřičník klip můžete udělat do 5 minut. Aha. Ale valid token nefunguje, já to mám napsaný nějak jinak v těch příkazech. Bylo to moc dobrý, já jsem si to už...